Toto video už původně mělo končit a pak jsem se rozhodl, že je to škoda. Že bychom ještě mohli zajít tedy do té jeskyně, aby jsme si připravili nějaký ty artefakty na dalšího bose. Respektive ten jeden artefakt, co se tady nachází. No ale zároveň, já jsem tuhle jeskyni ještě s váma neprošel, jestli si to dobře pamatuju. My jsme tu sice jako byli, to je pravda, artefakt jsme si odnesli, to je taky pravda, ale to je tak všechno. My jsme pořádně tuhle jeskyni neprozkoumali. Tak to zkusíme dneska, jestli to půjde. Máme docela dost dinoušů, nemám teda úplně dost životu, když tak na to teď koukám. A to snad nebude úplně problém. Proč mám jenom dva, ne dobrý, mám tři ty sarka, OK. Tak a zkusil bych teda jí proplavat úplně celou, jestli to klapne. Já doufám, pevně věřím, že ano. Ale těžko říct, protože minule, když jsme tady byli, tak jsme měli co dělat, aby jsme tu jeskyni vůbec prošli. Takže je klidně možný, že budeme mít problémy i dnes. Tak, pamatujete si někdo, jak tahle jeskyně vypadá, jak se vůbec prochází? Já určitě vím, že se musíme zbavit těch meduz, ty jsou určitě příjemný. O megalodony se postarají naši sarkové úplně v pohodě, tam bych problém neviděl. Koukám, že ty meduzy jsou nějaký, má nějakou velkou výdrž. Ho, ho, ho. Asi bych jim měl jí pomoct, na druhou stranu tady jsou ty meduzy. To se mi nelíbí, to se mi nelíbí, nemám rád meduzy. Ještě, tak máme závozet toho Basilosaura. Co bychom si vzali i jeho? Basilosaura, pust se do nich. Ty jsi na to dobrý. Mal bys prosím tě vyvraždit ty meduzy? No, koukám, že ani ne. No nevadí, dobrý, jdeme dál. To zatím bylo v pohodě, toho Basilosaura pochopitelně budu muset kontrolovat, ale on je ze všech nejpomalejší, takže by to neměl být v zásadě jako je problém, ale jemu se jak nechce bojovat vůbec. Jak je to možné? Mi vůbec nepomáhá. To jenom stojí a kouká. Tak zároveň koukám, že tam ten Baryonyx se tak nějak fláká. Tak za ním zajedem, nebo doplavem spíš. Jasně, ten je jenom přetížený, to bude v pohodě, to zahodíme. No a jdeme dál. No to Basilosaura teda hned schovám, jak tady dobojujeme, protože to nikam nevede. To prostě nemá smysl žádný. Já vám ani nepokusil pomoct za celou dobu. Ho, ho, ho. Já jsem ty zárka viděl, ale nestihl jsem nasednout. Nestihl jsem nasednout, sakra. Nevadí. Tak, vzhledem k tomu teda, že Basilosaur na nás prdí a koukám, že už má i docela dost životu pryč. Tak pojď, schováme tě. Protože je zbytečný o tebe přijít, máme tě jako úplně novýho. To by to byla škoda. Na druhou stranu je pravda, že teda úroveň má velice nízkou, a to nevadí. Tak, Baryonyx se máme, všichni jsou opískaní a nemůžeme se jíbat, to je taky přetížený. Jasně, že? Všichni akorát přetížení, asi jsou líní. Tak, jeden, dva, tři. OK, to je v pohodě, tady ještě máme jednoho sarka, protože jsme nepoužili. Hop, pojď s náma taky. Tak, jdeme pěkně všichni. Piraní, ty mě asi zajímat nemusí úplně. Jasně, tady je to pohodička zatím. Anglerfišky, nějaký megalodon, pohoda. Koukám, že těch megalodonů je tu víc trošku, ale to je taky v pohodě furt. Tak, krásný. Další megalodon dole. Tam jsem se chyl, že tu Soteutis, ale to je jenom Dunkelstellus, ten je v pohodě, ten nám asi nic neudělá. Nebo minimálně si myslím, že se obávat nemusím. Doufám, že mě to
nebude mrzet časem. Tak, tady je další, OK. Nějaký krabáci, nějaký elektrický úhoř, to je v pohodě. Tamhle vidím bedničku. Ještě někde něco. Tady je další, OK. Tak, víc tuto nevidím. Tak si jeme pro bednu. Co zvědavý, co v té bedně bude. HD1, bláznivý, elektrický. To je příjemné docela teda ty haďáci. Tak, je tu něco. Hele, tu jsou Teutis. Nemluvil jsem před chvilkou o něm. Paráda, je dole. Super, super. Padají jak po másle všichni. A máme tu na Doedicurusa. Toho my teda moc teďko nepoužíváme, ale jinak si myslím, že je to super jedinou, takže jsem docela rád za to sedlo. Tady dole nic zásadního nikde nevidím. Jasně, to je pohoda, tady nikde nic, OK. Dole žádná bedna není, co tady nahoře, jsou tu někde nějaký bedny ještě? Že tady se dá vyplavat úplně nahoru, tady se dá i dýchat. Zase, že tady je i kyslík. OK. Jak chtěl bych teda říct, že tuhle jeskyni neznám. Ne, že bych tu nikdy nebyl, ale byl jsem tu málokrát a vůbec ji nepamatuju. Tak, ty plaveš nějak pomalu podezřele. Co máš u sebe? No, nic. Bordel, zahodit. Ajde. Plave za náma, plave, dobrý. Tak, koukám, že tady jsou další tusoteutisové, super. 52, to asi nebude příjemný a tamhle 100. 24, OK. Tak začneme tady tím. Ten je blízko. Paráda. Tak a teď nevím, jestli to ještě jeden, nebo ne. No, uvidíme až uvidíme. Dáme si teď něco k jídlu. OK. Tak to se zdá, že připlaval za námi. Že už tu další asi nebude. Co je tady v tom pytlíčku? A proto tam ten sarko se zase nehejbe. Tak tady to chceme určitě. To určitě nechci nechat. A to je náš oblíbený sarko. A s čím má problém? V zásadě asi s masem. Když tak na to koukám, kůži bych si vzal k sobě. Zbytek zahodíme. Zvětšíme mu poškození. Tohle bych mohl hodit do něj, tohle taky, taky, taky. OK. Tak, trošku se tu proplavem, jestli tu něco najdem. Tak vidím akorát nějaký medúzy sem tam, Dankeostylus, tady ta elektrická potvora. To je taky docela nezajímavý pro mě. Mrknem tady, jestli něco neuvidíme. Ne, tady jsou akorát další ty medúzy, OK. Tak kolik nás tu je, jsme tu všichni? Kde jsou všichni, proč jsem tu sám úplně? Že nemůžu trefit vůbec. To docela bolí. Ty rybu jedna bláznivá, elektrická. OK, jedna je dole. Druhá je taky dole. Tak a vy jste tady. Jeden, dva. Jeden, dva, tři. OK, mě bychom byli všichni. Tak to zkusím jezít tudy. Schválně, jestli něco tamhle leží, to mi nevadí. Co je tohle? Takhle přesvícen, aha. Jakože osvětlený podmořský, nějaká lampička taková. Dobrá, tohle to asi sněste. Pro vás neměl by v zásadě problém. Možná jste měli začít tu medúzou teda, OK. Povedlo se. Mosasaur 224. Ale klasickýho, myslím, jsme nepotřebovali na nic.
Tak, bedny tu žádný nevidím, nějaký megalodoňátka, OK. A tamhle vidím bednu, tamhle vidím nějakou bednu. Tak tu určitě jsem ještě nesebral. O, hele, alfa megalodon. Tady je alfa. Tak to je super. Tak co, podaří se nám ho zabít, že by náš čiby zase povyrost? Zdá se, že jo? A jak je na tom náš čiby? Ještě málo, málo, to ještě potrvá. Ale já si můžu zvednout, asi tu hmotnost si ještě zvedneme. Tak, vy to dáváte v pohodě, se mi zdá, že jo? Jo. Koukám, že jde Dunkelstou za náma, nevadí, dáme si tady zatím úrovně. Bych možná zvedl na 15 000 ty životy. Co jenom... Aha, tak tohle už jsme sebrali někdy. OK. To mě docela překvapuje. Na druhou stranu je pravda, že my už jsme tu spolu byli. Tak když tu mrknem nahoru, nedá se tu někde vylít? Dá někde. Nebo respektive takhle, je tu nějaká část, která je nahoře. Tři sarkoje, dva baryonyxové jsou, OK. Ale cestu nahoru tu úplně teda jako nevidím. Tady je to hromada. Tady je to opravdu... A hele, tady je cesta. Takže počkáme, až tu poumírají v té vodě. Všichni ti, co po nás jdou, teda. Aspoň doufám, že poumírají. Nerad bych poumíral totiž já. Ale to vypadá docela na pohodu. OK. Maso určitě budu potřeba vyhodit. Syrové rybí maso je pryč, OK, super. Ještě s něčím tu bojuju. Elektro, jasně. Tak, to by mělo být všechno, ne? Jestli se nepletu, jak je to všechno. Bednu tu žádnou nevidím. Takže já bych se šel mrknout nahoru. Ještě sněste někdo, prosím vás, tu meduzu pro jistotu. Pak nejsme překvapení. Tak, jak to bude tady nahoře? Já si tak říkám, že vy se sem asi všichni nedostanete, jako já znám. Abyste vylezli všichni nahoru, to bych chtěl moc určitě. Tak, tady můžete zafajtit. Jeden sarko jediný zůstal dole, tak to je dobrý. To jsem čekal, že dopadne o něco hůř. OK, který následuje mě? Tady ten, tak mě nenásleduj, prosím tě, já jdu pro toho sarka. Ten je tady dole, OK. A ten se mnou ani nehne. Tohle nechcem zahodit, kůže by se mi taky líbil asi nechat. Šípy, no, asi ne tolik, takhle jeden stack si myslím, že bude úplně stačit. A perly, určitě perly schovám. Megalodonní zuby, to si již tak nafarmíme, to nebude problém, zbytek zahodit. OK. Tak, tady vyplaveme teda nahoru ještě, koukám, úroveň jsem ti nedal. A tohle asi si můžeme sundat. Z toho si dáme toto. Možná i ty ploutve bych mohl sundat. Možná bych mohl sundat ploutve a místo ploutví si dá boty, to asi bude lepší. Tak, abych to viděl tak, že vy tu všichni zůstanete. Taková spísku na tohle sarka. OK. A co máš u sebe? Zdá se, že nic, takže vezmeme si z tebe kůži. Kůži schováme takhle do toho. Ne, do baryonyxe ne. Chtěl jsem do sarka. Tak, třeba do tebe. Tohle tu necháme, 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 necháme. Tohle sedlo taky. Jasně, brýle můžeme taky ještě si přehodit. OK. A tohohle baryonyxe si vezmeme a na něm půjdeme. Tak, nemáš teda už nic. Super. Zahodit. Paráda. Tak, ty tu ale zůstaň. Super.
Tak, beru jenom to jedno Baryonyx, si myslím, že mi bude úplně v pohodě stačit. Koukám, že tady jsou nějaký netopíři. Jasně, v pohodě úplně. Nějaký dunk beetlové, OK. Tak, budeme vás muset pozabíjet, protože byste mi jinak nedali pokoj. A nevím, co bych dělal se steklinou třeba, kdybych ji získal od vás. Takový dárek si úplně neumím představit. Tak, super, ještě jeden. Paráda. Dunk beetle, jasně, tady jsou nějaký škorpioni. Je to něco nahoře takhle? To vypadá, že by se mohlo dát protěže. Já jsem si možná měl vzít krumpáč, ještě sebou koukám. Tak si první skočíme, protože určitě někdo nějaký krumpáč bude mít. Takže to vypadá, že tam je něco skrytýho, nebo se mi to jenom zdá. Zrovna jenom v obyčejný kamenej, nemá železný krumpáč. Já už jsem jeden železný tady zahazoval někde. Asi tady. No. Hledat ho nebudu, jdeme zkusit, jestli to má vůbec smysl. Jestli to vůbec bude dávat smysl a pokud ano, tak bychom potom už tak řešili, co s tím, jestli najdeme nějaký lepší krumpáč nebo ne. Tak, protože mně se tady zdá, že by zatím něco mohlo být. Takhle, tady dá se jít do boku, nedá se jít úplně do boku. A ono asi zatím nic není, když tak na to koukám. Koukám, že ten Baryonyx mě tu nechal. OK, tady to je o ničem. Takže sletíme znovu pro Baryonyxe, protože jsem zapomněl mu říct, že má být se mnou. Prosím tě, pojď za mnou. Haló. Aha, ty ne. Ty. Děkuji. Tak a běžíme nahoru. Zaběhneme tady někam. Předpokládám, že by tu něco ještě mohlo být. Nějaká bedna nebo... hele, nějaký spis. Super. Rockwellovo... Ne, helenina poznámka. OK. To je zajímavé. Tu jsem určitě neměl, protože já jsem tuhle jeskyni mám pocit nikdy neprocházel. Já jsem si vždycky přišel jenom pro artefakt a víc mě to jakoby nezajímalo. A říkám si, proč ne? Proč se tu nepodívat nahoru? Tady nic, jasný. Tady jaký nic nevidím. Vlevo, vpravo. A ty škorpioni, ty jsou v pohodě. Ty mě vůbec netrápí. Tamhle vidím další nějakou bednu, jestli koukám dobře. Araneo, schovaný od někuď vylez. Je tu další bedna, je? Tentokrát to poznámka main. Ale jinak tu nic nikde nevidím. Svítím si tu, protože tady je nějaká větší tma, ale ne, nikde nic. Nedá se odsud někam třeba ještě skočit, nebo něco takovýho. Akorát dolů do vody to nechci. Na protějším břehu nikde nic není. No tak to je asi všechno, se zdá. To je asi všechno, tak jdeme zpátky. A víme teda, že pokud sem budeme chtít někdy jít znova, tak jsou tu jenom dvoje poznámky. Teoreticky tu může být ještě nějaká bedna, protože ty se občas neobjeví nebo nerespawnou, takže klidně by tu někde mohly být bedny, ale to asi není úplně věc, která by nás zajímala. Nebo pro kterou bychom si úplně šli. Je pravda, že nějaký lepší sedlo na Rexe by nebylo špatný, ale asi to je nic zásadního. 1, 2, 3, 4 a Baryonyx. OK, tak můžeme jít. Dunkelstella vidím. To není Dunkelstellus, jasně. A jinak nic zajímavého. Možná jsem si měl nasadit dýchací přístroj. Tak dojedeme tenhle, ten už je skoro zničený. A když už jsme v tom.
Tak, je tu někde něco zajímavého? Ty alfy už jsme povraždili, takže ty asi jen tak se tu neobjeví znova, že jo? To bychom se měli hodně štěstí. A tady někde byla ta průrva, ještě dolejš, aby jsme se dostali. A tam dole někde byl potom artefakt. Otázka je, kde to bylo? Kde to bylo? Jasně, tak dýchací přístroj už nemáme, to bylo rychlý. Tak, tohle jsou jenom ty světýlka podvodní, jasně. Tak to musí být někde. Někde tady, ne? No, vezmeme si další dýchací přístroj. Asi bych dodal tady ten je taky poškozený hodně. A ty dýchací přístroje případně pak můžeme vyházet, jo. Tady za nějakým tím svítícím něčím. Máme všechny, máme, tak plavem. Není úplně důvod na nic čekat, i když nějaký ryby za náma plavaly, nebo co to bylo, ale vlastně nějaká elektrika, OK. Nic velkého se neděje. Megalodon Alpha. To vypadá nebezpečně. A naštěstí není. Musím říct, že takhle červený vypadá dost děsivě. A co by se mi i líbil takhle červený, a i když to není asi úplně přirozen, ale čert to vem. Dokouká na to, aby to bylo přirozen. Hlavně, že to je hezký. Hlavně, že se mi to líbí, že jo? Maso musí určitě vyhodit, tak koukám, že je tu asi nějaká meduza. Protože mám trošku nějaký problémy. To se mi nelíbí. Ta dýchací přístroj si zjít není problém, jasně. Tak, ty nemůžeš zase plavat. Maso, okej, zahodil, prosím tě. A plav, co ty? S tím máš problém ty, asi taky, že jo, maso. Zahoď ho. Tak. Jak jsme na tom? Zdá se, že docela dobrý už. Nebo ne? Baryonyxové, všechno v pohodě. OK, paráda. Jasně, tady u toho musíme vyhazovat opatrně. Aby jsme si náhodou nevyhodili ty věci, co chceme. Řešně si potřebujeme tolik těch chapadel, ale radši si asi nechám. Ty jsi úplně v pohodě, kroky, jasně. Ale když jsme v tom, tak bych taky vyházel věci. Tak já bych si vzal zpátky ty ploutve a asi poplavem, protože čím díl tu jsme, tím méně bezpečnější se tu cítím. Tady máme všechno, co potřebujeme, tohle máme zbytečně moc. Tady můžeme taky ještě něco málo vyhodit a plavem. A ještě jsem si mohl dát tu úroveň, že jo, když už ji máme. A máme těch 500 nos, no super, na to jsem byl vždycky zvyklý, 500. To je pěkný číslo. Z toho mám radost. Co tady dole? Tam něco? Nezdá se mi. Nezdá se mi, nikde nahoře taky nic nevidím. Nějaký ryby zase, nějaký ten krab. OK, megalodoni, to je taky v pohodě. Dankeostelus, pokud ho nekousnem, tak ten nás bude ignorovat. Tady máme artefakt. Tady máme artefakt, takže teď jenom otázka, je tu něco? Přijde mi, že ne. Já si ho vezmem. A už tu něco je. Naštěstí Sarko se vrátil, protože to bych asi nepřežil. Toho anglerfišáka bych asi nezabil s tou kuší. No, možná jo. Nicméně, žijem. Máme všechny. Zdá se, že máme všechny. Tak plaveme pryč, není důvod se tu dále zdržovat. Artefakt máme, věci máme. Plavem. Já myslím, že to byla docela úspěšná výprava. Našli jsme dvoje spisy,
To si myslím, že je fajn. Že já mám radši ne poznámky, ale spíš ty spisy o těch dinosaurech, ale to se nedá nic dělat. Chybí mi Baryonyx, nebo se mi to zdá, nechybí mi Baryonyx, ale přebývá nám tu nějaký chobotničák. 112? To je pěkná úroveň, to už není jen taková sranda. Naštěstí nás je hodně, takže dobrý. To tu nějaké tmavé. Asi Ingoust. Tak, máme teda všechny, zdá se, že máme. Plaveme všichni, zdá se, že plaveme. Tak plaveme pryč. Já bych to viděl tak, že to dneska balíme, vyplaveme z téhle jeskyně a pro dnešek to ukončíme. V příštím díle bychom teda dozbírali ty zbylé artefakty, co nemáme na draka. Budeme ještě potřebovat najít něco ve vodě. Teď si nepamatuju, co nám to. Nebo ne ve vodě, my budeme potřebovat dvě srdce Giganotosaura vlastně. To vůbec nevím, jak je budeme teda lovit a hledat. Jestli máte nějaký tip, jak přijákat Giganotosaura, tak mi dejte vědět. Protože toho se docela bojím. Protože ty Giganotosauři, kolik jsme jich viděli za celou dobu jednoho? Mám pocit, že za celou dobu, co hrajeme tuhle mapu, tak jsme viděli jednoho jediného Giganotosaura. Takže to určitě nebude sranda najít. Natož, aby nám z nich ještě padly srdce. Když to padá asi z každého. Ale musíme je zabít, jo? A musíme ho najít. A nesmíme ho ztratit, jo? To už se nám taky párkrát povedlo. No, bude to sranda. Čtyři máme Baryonyx, máme plavem. Není důvod se tu dále zdržovat, si myslím. I když beden jsme tentokrát potkali opravdu málo. Ale určitě je tu teď nebudu dohledávat. Ani nevím, jestli tu jsou, protože takhle na tom singlu se to objevuje ty bedny nějak úplně podivně, všelijak. Když si vzpomeneme na severu, jak jsem chodil pro artefakt, tak jsem vyléčený se pokoušet tady něco najít. Co to tamhle je? Co to je v té vodě? Jaká mrtvola, ne? Dobrý. Vypadalo docela děsivě, jsem si říkal, toho dinosaura neznám, doufám, že nebude nebezpečný. A není, nekouše, je to dobrý. Teda už nekouše, si to tak vezmu. No, ten má ale ústa. Dobře, ten měl ale ústa. Tak jo, jdeme domů, balíme to. Myslím si, že tady už nás nic nepotká. Kdyby náhodou jsme ještě něco potkali, tak se vám ještě ozvu. Nicméně v tuhle chvíli já už vám děkuji za sledování tohoto videa. Mějte se hezky. A pokud teda víte, jak efektivně, rychle najít ty giganotosaury nebo získat jejich srdce, tak mi určitě napište, ale já se trošku obávám, že na to žádná taktika není. Prostě jenom štěstí.